No a nám už nastupují borci do posledního zápasu. Tak, už to vzalo obrátky a... To je na hlavu, že jo? To nic víc než všechno, co říkáš. Trenér Emil Šivák, Mirkberka a Bejk. Motem prvního borce. Rodina je základ. Rád by potomka. Tedy miminko. Odboxoval. 11 vítězných zápasů v ringu. 6krát odešel jako poražený. Už to zaznělo. Jeho klubem BFC Liberec. Je mu 40 let a jmenuje se Martin Bastár. A být modrým, ne? No. Že jo. A? No, v titulárním souboji letošní noci slovanských bojovníků. Člen Pavel Srna týmu Petr Zvíře Kunc! A než přijde poslední borec, dámy a pánové, dovolte mi, abychom společně také naposledy poděkovali všem našim partnerům a sponzorům, našim hlavním sponzorem a partnerem, společnost Edufin Academy. Mimochodem připravila samozřejmě ceny pro oba borce posledního souboje. Těmi dalšími partnery jsou společnosti Arco, Komíny a stavby, H plus S Team, společnost Evoza, Řeznicí sedlák za Blonce nad Nisou, společnost Fitmax, bezpečnostní agentura CMS Security, společnost Apple Crew, RB Transpedice, společnost a značka Alfex, Combat Gym Chrastava, Mlýn Perner, dopravní společnost HV Taxi, Jablonecká kalírna a bar Cihelna a v neposlední řadě obchod se streetovým a sportovním oblečením a vybavením značka Gazda Urban Shop. Potlesk, přátelé, pro naše partnery. Díky! Tak nás čeká poslední zápas. Tak a pár drobností k poslednímu soupeři. Člen Pavel Srna týmu váží 1,90 kg. 47 zápasů v ringu, 37 vítězných. Je mu 640. Petr Zvíře Kunc! Titulovka. Titulovka nás čeká. Ano. 5 kol po 3 minutách. Od slovanských bojovníků, poslední zápas čtvrtého ročníku. A určitě na co se těšit, já jsem Martina Bastarta, jestli můžu říct teda jeho příjmení Čepelu, viděl už několikrát boxovat. Je to showman, předvádí vždycky, nebo vždycky předvedl skvělý zápas, vždycky. Tak opět je tam prostě Emil Šivák, Martin Berka, to je... Tak. Teď nově zařadil do přípravy, tady právě ho vidíme, takzvanýho Bejka ve žlutý mikině. Ano, ano. Takže přípravu měl asi poctivou a oproti tomu zase Petr Kunc, to je prostě zvířeno. To je, když se na něj člověk podívá. To je člověk, který ho prostě nechceš potkat v noci naštvanýho. Ale jako když se na něj člověk koukne, tak jako 1,90, ale zase prostě ten nepoměr té muskulatury. No, tady uvidíme, jaký bude styl boje, samozřejmě u Marťa se předpokládám. Pohyblivější. Petr, ano, no. Pohyb opravdu jabovat a tak dále. Uvidíme, co Petr, ten asi půjde do nějakého tlaku, bude chtít využít možná té síly. Uvidíme, jsem opravdu zvědavej, jakou zvolili taktiku rohy.
rozdíl 6 let, tak ta je asi, to nebude tak razantní. Ale spíš se tam trošku, si myslím, že rozhodovat budou ta trošku ten pohyb a délka paží. Ale zase Petr Kunc asi tou ránou, když dobře trefí, tak, no. A pustil se teda neuvěřitelně. Teď jde o to, aby se neutrh, aby mu vystačilo kondice na všech pět kol. Tak to je buď a nebo. Ne? Nebo si to bude hrát na jednu kartu, uvidíme. No ale z druhé strany už přichází pěkný úděry. Martias je opravdu taky srdcář, takže ten vydrží hrozný nesmysl. Se ještě u těch inkasovaných úderů vždycky směje, ale musím říct, že ta Petr překvapuje tou rychlostí. Ne? To jako to... teda. I tím nástupem, nečekal ano. Jsem to. Musím říct, že tím, že je to na pět kol, tak jsem čekal, že to bude taková vyčkávačka trošku do první. A spíš teda ten pohyb jsem čekal a to vlítnutí od Martina. Tak, on prostě Martias bude teď muset ustát to nejhorší, než se Peťa takzvaně vystřílí a pojede už trošku v klídku. Pak to bude spíš taková taktická bitva. Se ještě bylo, jak si vlastně přehodil boxerky v tom červeném rádu. Tak tam vstupoval černobílej a už má červený. A je teď. To tam, ale tam... Ta razance úderů od Petra Kunce musí být hrozná, teda. To... Jo, to jsou prostě takový ty krátký svížní, tou plnou silou. I přes ten dvěnák, to musí být radost. Tady nějaký zranění? Tam bylo nějaký promáchnutí rukou, ramenem. A to by se nepočítalo. No, já... Jsem překvapený, co se teď právě stalo. To je konec zápasu. Tak a teď jsem zvědavý, co nám řeknou teda. To teda musím říct hlavní sudí. Jako neviděl jsem tam nic, co by... Já jsem jenom viděl ten úhyb ze strany Martina. Tady byl úhyb nějaký. A teď... Ne, tak to bylo až později. Teď, a jestli něco. Teď, ano. No, ale... Ale, co se tam stalo? Netuším. Tam ani jsem neviděl, že by Martin dával nějakou ránu třeba. Že by ho trefil. Zdání soupeře. Je možný, že nějaký vás mohl povolit v koleni. Potom propadnutí. Těžko říct. Je teda vidět, že z toho nemá asi úplně jako radost. Gratulace Marťasovi, ale já věřím, že Marťas si chtěl odbouchat a zasloužit si. Určitě oba dva, ano. On je takový, že on se chce pobít. Takže... Jo, užít si ten zápas. Tak, ano. Tak musím říct, že to mě mrzí. Nebo jestli se utrh na trh biceps, těžko říct u Petra. Můžeme, tam přece bylo to promáchnutí, on ví nejlíp. No, no. Ale je to teda škoda, protože to byl velmi výživný boxerský zápas. No, ano. O kterých jsme byli ochuzeni. Samozřejmě gratulujeme vítězi Martinu Bastartovi. Líto Petra Kunce, který určitě, říkám, radši pět kol svížního sportu, než když to takhle dopadá. Doufejme, že se z toho zranění samozřejmě rychle zotaví a bude zpátky v tréninku, no. Tak a třeba za rok se tu s ním potkáme stejně. Jako s tebou, Jardo, já ti moc děkuju, že jsi tady dneska děkuju. Se mnou vydržel. Bylo mi radosti a ctí. Tak, já myslím, že nejen my, ale i diváci si užili spoustu krásných boxů a K1ček a MMA zápasů. Určitě. No a na další noci slovenských bojovníků se s vámi budeme těšit na Sport 5 na viděnou. Mějte se krásně. Na viděnou a hezký zbytek večera.